Bliká ta kamera? Ne. A svítí tam nějaký čísla na tom displeji? Ne. Nesvítí ani čísla na displeji, jo? Ne. Teď už svítí čísla na displeji? Jo. A teď už je bliká. Jo. A máme ta věž nahoře. Aha. Tohle ten parkovací brzdu máme zabržděnou, přípust 2000, máme sedačky, pásy. Máš tu sedačku dobře zajištěnou? Jo. Takže máš zavřený, tady je to zavřený. Tady já taky mám dveře zavřený. Sedení zkontroluju. Budu potřeba takhle, nejsi to nejspíš natažený, ono je tady pak víc místa. Klidně můžeš je lehce položit na ty pedály. A. Ale nešlapat mi tam moc, jo? Jo. Lehce, klidně. Kdyby si při startu cítila tlak, tak musíš uhnout. Tak mikrofon 9.0, pane, jestli chcete na 0.9, možná by to bylo hodnější, teďka to fouká spíš z jeho východu 4 hodlík. Přijal, asi jo, půjdeme na 0.9, my potřebujeme ještě 2 minuty na checklist, pak budeme vstupovat na dráhu 0.9, 9.0. Rozumím. Podobně nic, no, jako mě Jarko říkal 1.0.1.6. 1.0.1.6. Vážení pro vzlet, kapky. Pro vzlet, palivo, dostatek paliva 40 litrů. Palivový kohouty on. Palivý čerpadlo napnutý. Vytič vypnutý, vrtule na maximální úhel. Je připravený, takže změna plánu, takže jdeme na 0.9, takže doleva. Startu vem točit pravou zatáčku, ve 110 začneme zvedat. 0.9 doleva. No, původně byl 2.7, teď je 0.9. Právě to je to, co teďkon říkal. Tohle máme, všechno máme. To palivo? Palivo je dobrý. A kde? Tady. 35 a 9. A Budějovice info, Quebec uniforma 9.0, vstupuji na dráhu 0.9 na pravo a provedu vzlet. Rozumím, dráha 0.9, tam se volná, vítr 1.6.0 stupňů 4 už. Klebek uniform 9.0. Tak, tam nikdo není, finále volný, tady zleva taky nikdo není. Ta už je dobrá. Tak, life check. Dobrý, půjdem? A jo. Tak zlet. 29 palců. 50. 80. Vydáme, 110, 120, stoupáme. Povedlo přes ty baráky. Aspoň vidíme, kdo všechno má bazén. No, tak by si je pěkně stál takhle po ránu. Tak, 27 palců, 5500. Budějovice info, Quebec uniform 9.0, z druhé zatáčky pravého 0.9 do prostoru nad Střelnou. Rozumím, pokračujte. Boršov, Střelna. Já vidím. To je ta hlavní. Vidíš náš barák, tamhle IZ tu vpravo, ten žlutej. Tam je ten vysoký, že jo, na ty hlavní. Vidíš to? Ne.
podívám tu palubku. Jo, vidím. Jednou to proletíme z druhé strany, uděláme zatáčku, to je kameňák tamhle, že jo? No jo. A Budějovice Infoflatback Uniform 9.0 kurčil činnost nad Čionou a bude to přes letiště, přímo přes před letiště směr Benešov. Rozumím, pane, pokračujte, regionální QNH pro informaci 1014. Regionální QNH 1014, Infoflatback Uniform 9.0, díky. A tady budeme stoupat dál. A 27 5 Vidíš tam malý odsaď už? Jo. Já koukám na tu dráhu, na to letiště, jak je to veliký. Snažila jsem se, jestli vidím holčičky, jak snídají, víš? Jestli... Je to daleko, viď? No, asi... Asi bych je neviděla. Je ti horko nebo zima, když tak si tady nezapomeň větrat, jo? Kdyby ti bylo horko. Jo. Budějovice Info, Kladek Uniform 9.0, 5 km severně od letiště, opouštím vaši ATZ, děkuji a naslyšenou. Naslyš, pane, pěkný let. Krásně ti to jde. Že jo. To úplně divím. Tam nastavil autopilota, ne? Ne. No, pane radio, Tarkio, Uniform Tango Charlie, no, po nalození před nárem, oba používáme čeho 27. Jasně, 27 se používá, takže půjdem do pohybu větru. Dobrý, jdi do skole, neboj se. Já se nebojím. Radio, Tarkio, Foto, Zantako, One Right Down, Wing, Runway, Tupo. Musí to převzít? Jo, můžeš. Tak řídím, jo, přebírám řízení. Nebírej. Mně už to stačilo. Výkonná si byla, fakt ti to hezké vešmodlo. No, udržet ve vzduchu to možná jo, ale přistát bych s tím nezvládla. Víš to letiště? Ne. Taky ne. Pak dobrý. Dáme někde. Tam mezi těma kopcema, ne? Ne, dáme, už ho vidím přesně, tamhle. Je. Takhle, hangáry, zelená ploška, jo, taková za tím rybníkem takové. Jo. A mezi toho je ten cukrák, vi? A věž. Ne, tohle je... To je ten votičák. Votičák. Já jsem myslel, cukrák je úplně na stranu, cukrák je tamhle. Tyba, já jsem zase úplně na úplně. Fotka Delta Golf, on fine, ráno, YouTube, take and go. Bene Radio, Oskar Kilo, Kvatek Uniform, Uniform 9.0, Echo z Budějovic do Benešova. Aktuálně 5 km jižně od letiště a ty tu 3000 feetů na QNH 1014. A bude to přímo přes dráhu a zaradím se do polohy po větru pravého dráhy 24. A to letadlo po vzletu z dráhy 27, tady Kvatek Uniform 9.0, budou to okruhy nebo letíte pryč? Letíme okruhy a nemám vás dohledu. Já jsem za váma asi 2 km jižně od letiště a zaradím se za vás, takže já udržu vizuální kontakt. Kvebek Uniform 9.0. Hotel Delta Golf. A Bene Radio, Kvebek Uniform 9.0, right and with runway 24 and traffic in front of us inside. Bene Radio, Lima Sierra, taxi to Lima Point, těsně za ním, viď? A Bene Radio, Quebec Uniform 9.0, final runway 24, traffic in front of us on inside. Ale kouká zprava. A dobrý, to má stojí úplně ideální zánost. Starting back 9.0, is it full stop or touch and go? Touch and go. Je to full stop, tady Oskar Kilo, Quebec Uniform, Uniform 9.0, je to full stop na dráhu 24. Tak jo, hlavně, že jíte nezdáte a my vstupujeme na 27 a tak nějak se hledám na vás vzhled, Fersku, Tango Charlie. Ten to by jde na leďku, zkouška spojení. Oskar, na se já. Ahoj, Tlemen, máš to 6.
bych měl místo, jo, kdybych potřeboval. Jo, jo, jo. Budu přitahovat potom, takže ta mapa tam nepřekáží. Když se ptal nás, ale odpovědělo mu to letadlo před náma. Chápeš, že budu dělat touch and go. A v tom byl trošku zmatek. Som 55. Pin reader circle photo of the golf leaves the third turn to west of aerodrome 220 minutes. A ten radio z Cartier Hotel Delta Golf opouštíme okruh ze třetí na 20 minut do prostoru východně. Aben Radio Oscar, Kio, Quebec Uniform, Uniform 90, vacated runway 24, crossing runway 27, taxiing to hangar. Aben Radio Oscar, Kio, Uniform, Tango Charlie, z rozletu 2-2, bude to na západ, z oblasti LAP. Jdeme na pedály. Takže jak moc to zatáčí, jo? Takhle, jo? Zkus jít rovně teď. Dobře. Doleva trošku zatočit, o trošičku. Levou, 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 doleva, doleva. Doleva, doleva, tam. Tak a teď doprava. Vyjde na divu se sklidíme těla. Holding point 27, laying depth, picking up. Teď jdem rovně. No a my budeme kam? Tam, tady to zapíchneme takhle. A budeme teďkon tam. A to logo na těch vratech. Prava trošku na to logo. Prava? Prava? Tak. A teď hodně doprava. A ještě. A rovně. Prvně. Doprava ještě, dobrý. Dobrý, hotovo. Brzdi. Co mám dělat? Brzdi. To dřina to lítání, viď? To tady chtělo lepší větrák. No, mně se to docela hodí, že to stopí na nohy. Jo. Věřím. Tak to se vám povedlo, tenhle. No. Pusu? No jo, tak vzduch tam teda udrží.